Dámy a pánové, naším dalším hostem je Helena Kopřivová. Děkuju. Pardon, co to je? Pozdrav z Valašska. Metyl? Ne. Tatínek degustoval, říkal, že dobré. Já tak děkuju mockrát. Za málo. Budu doufat. Ne, děkuju mockrát. No, jak bych měl přesně říct, vy jste skončila jako třetí v soutěži... Mistrovství republiky v saunování. Mistrovství republiky v saunování. A což já vůbec nevěděl, že se v tom dá soutěžit. A teďko druhá věc, ale ono to není, že jdete jenom, že to není saunování na výdrž, jako, že jo? Ne, to je spíš, a on se tomu říká zážitkové saunování. Zážitkové, to je dneska všechno je zážitkové. Tak, to je pro ten pocit, je to taková show v sauně. Show v sauně. Prosím vás, přineste nám saunu. A teďko jenom stručně, abychom si to řekli dopředu, protože já bych byl rád... Mám blíž teďka s váma. Ne, tam půjdeme my s paní Helenou, ale... Jak to, co to je zážitkové saunování? Je to o tom, že v té sauně je s vámi nějaký ten sauner, který se vám věnuje. Saunerka asi jste chtěla říct. Saunerka, ano, třeba já. Jsem tam letal celkem se Ono je to o tom, že oni to většinou dělají sauneři. Těch saunerek moc nejde. Zážitkový saunování dělají sauneři? Ano. A co, jako tam hrajou karty nebo co? Ne, oni dělají to samé, co já, ale jelikož je to fyzicky velice namáhavé, tak je to doména spíše mužů. Pardon, a co teda děláte, kdybyste to nejdřív měla popsat, pak si to dáme jako v tom, ale... takže to... tady ty saunovací rituály nebo ceremoniály jsou o tom, že ten sauner tam provádí nějaký pohyb. Když si představíme, aha, že v těch saunách, že v těch saunách je přes 100 stupňů, ano, tak jakákoliv fyzická aktivita je velice náročná. Takže my tam běháme, máváme ručníkama, políváme kameny. To vypadá, že hoří v sauně v podstatě. No, hasíme, no. No ne, ne, nehoří, není tam tak otevřený počkejte, oheň. Ale jako, stručně popis, já si sednu v sauně, že ano, jo? Vejdete vy. Ano. A... Seznámím vás s tím, co se bude dít, co mám pro vás připraveno. No tak půjdeme do sauny si to dát. No, ale vy jste se tímhle tím naběhnul, protože já vám musím říct, že do sauny oblečeny nemůžete. Já jsem v pracovním oděvu, ale jako takhle do sauny. Tam jsou dané pravidla. Já mám pro vás nachystané prostě radílko. A že jste to vy, tak vám nechám trenýrky. Jste zlatá. Že jo? To jste zlatá. Dobře, ale abych se teda nesvlíkal zbytečně, co tam budeme teda dělat? Jako, jaký bude ten program? No, problém je, jelikož tady máme takové provizorní podmínky, ta saunička je na rituále teda moc malá. Takže no tak budeme dělat malé rituály. Budeme dělat malé rituály, já teda doufám, že vám ručníkem neublížím, ale tak nějak to můžeme zvládnout. To jsem rád, že doufáte, že mi... Jakože byste mě vzala mokrým ručníkem po držce třeba. I to se může stát. Může se to stát. A i s uzlem případně. Ne, uzel nemám. Ale tak to je rituál, o který bych tak nestál, jako. Ale v té velké sauně to o něčem jiném. Tam já je vím, prostor. Tu nemáme, tady máme tu bohužel malinko. Nemáme. Takže tak jako teoreticky to zvládnem třeba. Zvládnem, jo? Mm-hmm. Dobře, ona tahle sauna je nahoru moc dobrá, protože ona má i muziku a tady kluci přinesli desky, takže co byste doporučovali do sauny? Potřebuji takový něco jemnějšího, budeme tam dělat rituály. Línej, z toho běru, ach jo, já jsem línej. Mikrofon. Pajle. Z tohohle, jo? Línej, no. Kolikátá je? Línej, to už nevíš asi, kolikátá to je. Co? Línej, no, ale kolikátá je, to se musíme podívat. Já vím, no. A ty bys to přečet, jo? Přečet bys to? Jo. Nechte to. Pardon, jo. Já to taky přečtu, ale... Já musím počkat, až si ty oči zvyknou, rozumíš? Línej. No, já už to vidím a nevidím to číslo, Herge. Ale já to odečtu.
Osmý. Osmý, myslím, že to je. Ježiš, ty máš špatný oči. Ne, čoč, jak je to osmý? Jo. Osmý, no. No, to máš hodně zrasovaný. No, ale... Dobře, takže je to osmička. No, a jaký teda teďko bude postup? Tak se usadíme do sauny, vy si vezmete to prostě radělko, zbytek sundáte. Tam v sauně, jako jo. Klidně tady. No tady ne, hele, co jako tam... Tak za saunou. Za saunou. No tak dobře. Já vám jdu vytáhnout to prostě radělko. Já musím mít mikrofon, ale. Aha. Tak... Co s tím? No nic, já musím mít mikrofon. Jo, to on hned ví, co udělá. To ví hned. Takže já sedu převlíc a během 20 minut jsem zpátky. Takže vy mě dáte tadyhle, no. Očkejte, já se tadyhle budu převlíkat. Já se nebudu dívat. Už se podívejte, je to naposled v životě. Tak jo. Nehledě, k tomu trenky jste už viděla asi, ne? Tak. Počkejte, kuci, tady to radši nedám. Já to dám sem, ne. Ale kdyby něco, tak čau, jo. Ono by nás dáme k tomu břele. Tak nejte mi to mě zima už. To mám mít přes sebe jenom tohle? No, spíš jako pod zadek. Byste se neměl dotýkat dřeva. Jak to budu mít potom? Tak se to dejte kolem pasu. Jo, takhle. No, že já mám pro vás i peeling. Hele. To začínalo jako talk show. Jo, tohle je výborný nápad. To je výborný nápad, hele. Ak si tohle vemte. Čekaj, ještě ponožky si sundá. No, ty byste měl taky, no. Jo, začínáte mít takový rozkazovačnej tón už. Ne. To jsou nastavené pravidla a pořádek musí být. Jo, ty jste nastavila včera ráno, ne? Ne, to jsem nevymyslela já. Já jenom předávám. Jo, tak nechme řeči, jdeme na to. Takže si představíme, že tady máme ty kamna, jo, které já polevám vonou esencí, tvořím páru, kterou ho potom ovívám. Já jsem to dal, jsem to vyhul, že tam budeme jenom jako spolu. Tak já vám to přece musím vysvětlit, co se bude dít. Já to dám jenom jako podkres. Se divím, že to slyšíš. Takže takový saunovací rituál probíhá ve třech kolech. V prvním kole poleju kameny, utvořím páru. Což je jsem... kolejete? Kameny, které kameny. Tady nejsou, ale jakože tu jsou. Jo, polejet. Takže já vezmu šupánek a polevám nějakou voňavou věcí, esencí, krásnou. Polejete mě šupánek? Ne, šupánek mám. Já se chtěl říct, já nemám šupánek. Šupánek nemáte, já mám, ale vy nemáte. Já nemám. No. Čili polejeme, no. Ano, uděláme páru, vy se mi orosíte a pak... To se vám orosí. Jenom se roste.
když jste orosený, tak přichází na řadu peeling. Já jsem si pro vás připravila jeden z nejoblíbenějších. A to pardon, je... peeling, a co to dělá se mnou? Peeling se nanáší na tělo. Ne, ale co mě způsobí? Jako? Nic, odstraní... Nic, to jsem rád, že to dostanu. Jako nic vážného. Nic vážného, samé příjemné věci. Přežiju. Příjemné, příjemné, jo. Odstraníme odumřelé buňky. Já to ještě stlumím, tam musíme ten kucák. To máte blbě smíchaný a... To je ale přesně o tom, že hudba se pouští až potom. Já vám to první musím vysvětlit. Už se to neřekla hned? No. Mohla jsem, to je fakt. Připomíná mi to tramvaj tady, ale tak... Vydržte. Tak už jste teda orosený. Cože? Už jste orosený, jakože. Já se mám orosit jako sám? Tak já nemám ty kameny, já nemám co polívat. Čili my tady budeme jako jenom to dělat? Já jsem se svlík tady do trenek a budu dělat, že máme kameny, který nemám? No ale můžete se natírat, ten peeling máme. Že bych se jednou rukou mikrofon a druhou sebou natíral. No. To je večírek, o kterém jsem snil. Dívejte, ono to vypadá tak krásně. To je mletá káma. Jenom otázka, a vy tady budete dělat co? Já vás budu ovívat. Vy mě budete ovívat. Až se natřu tímhle tmavým svinstvem. To, tam je domácí med od včeliček, z Valašska, od Pončíku z Halenkova. Tam je zdravých věcí. Od Pončíku z Halenkova? Ano, od Pončíku z Halenkova. Tak to je jiná. No, a tak dobře. Chcete nabídnout, vyzkoušíte určitě, že jo? No, a co? Tak, no. Dívejte, já vám dám. Jste zlatá, opravdu. No, a co vám teďko? A teď natírat a masírovat. Ale kam natírat? Na celé tělo. Jak se dostanu domů potom? Tak doufejte, že nepotkáte rojčel. Odstraňujeme odumřelé buňky. Já už vidím, jak říkají lidi, viděl jsi Krause, jak se maže hovnem tý sauně. Tak, a masírujeme a pěkně a hladí. Tak, a já zase polevám kameny. A vy furt poleváte kameny, které nemám. A že byste vy mě natírala, ne, já se tady natřu. Ne, vy sám, já musím dělat výčníkem tak a já na vás budu foukat. Tak. To je všechno, co budete dělat. Tak ono tady toho moc víc nejde. Počkejte, a já teda... Hlaďte, hlaďte. Ale já hladím, a to mám jako si dávat. To se mám zaprasit celé. A jak se to dává dolů? No, většinou ve sprše. Čicháte, to je opravdu káva s medem. Já se nebál, jakože to je hovno. Já jsem najednou ucítil pečivo, jako Velikonoce. No, výborně, já jsme u toho tématu zpátky, Velikonoce. No, ale... A já pořád ovívám. A vy se rozsíte. Tak takhle jsem nenaletěl asi 20 let. A vy pořád ovívám. A já pořád ovívám. Ovívám, polila jste kameny? Ne! Ježíš, vy jste na to zapomněl. Tak, polijeme kameny. Pořádně. Tak, a už jste napatlaný. A já bych řekla, že to necháme 50 minut působit, jo? Chápu, mějte se. Ježíšmarja. Kdo by to řekl? Já si dávám takový bacha a pak nalítnu takovýhle kravy. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v této sauně, nebo v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, a nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.